Opevnění, tunely, věže a komunikační centra. Od velké čínské zdi a pyramid svět neviděl organizaci s takovými výsledky. Když těmito tunely kráčím, přijdou mi strašidelné. Odhalte pravdu o utajených nacistických plánech. Byl to čistě pokus o udržení pozice v okupaci Británie. Nebo chtěli nacisté chránit něco jiného? Tohle byla hrozivá obrana. Tajné nacistické základny. Ve čtvrtek a v pátek ve 21.45 na CS History.